Takého lidi, sorry za ten zvuk, ale já vám musím něco oznámit. Nevím, jestli jste z toho všimli, ale na mém YouTube už nejsem jako dáme hru CZ. Jsem tam jako herec Lord CZ. Jak si říkám, už pomalu 2 roky. No, co 2 roky? Já už si tak říkám skoro 4. Protože tak jsem si říkal dřív. No, neříkal. Resort, ty o tom od tohohle dáme hru, ne od toho minulého. A jsem byl Kylo Ren CZ vlastně. No, jo. A bože, to jsou vzpomínky. No, a nyní jsem klasicky takto. Proč jsem to udělal? Protože za prvý se mi to víc zamlouvá. Za druhý, můj kanál už není čistě jenom o hrách. Jsou tam novinky ze světa, jsou tam věci z historie, jsou tam vaření, hlavně teďka tam budou věci z cestování, protože si myslím, že budu mít co pořídit tu kameru, takže prostě kam pojedu, tak budou videa, což je super. Ale já prostě jsem se svým jakoby charakterem Heresy Lorda, z kterého jsem vytvořil, jsem se s ním hrozně jakoby spojil v jednu osobu, když to tak řeknu debilně. Ale je to tak prostě, já jako já se mi líbí víc, než jako kdybych vystupoval prostě pod dáme hru CZ, což jako tak, lepší, než kdybych vystupoval jako pod dáme hru CZ. Ale tady v tom je ta věc. Takhle můžu dělat, co chce mě bavit, co mě chci a co mě bude bavit. Jako dáme hru CZ zní prostě dobře. Pořád to tak zůstane. Ale já prostě bych se rád viděl jako Heresy Lord. Všechno takhle už mám přejmenovaný, mám předělaný svůj Discord, Instagram, mám předělaný tady YouTube teďka. To bylo nejvíc práce, protože to chtělo 5 hodin čekání, než to YouTube přechroupe. Jo, tak jen abyste věděli, proč.